V minulém týdnu zažila malá Víska policejní zákrok. Zcela hermeticky tu byla uzavřena jedna z ulic. Ve čtvrtek po 12. hodině policisté přijali oznámení, že v obci Uklatov se nachází v zaparkovaných vozidlech nástražní výbušní systém. Na místo se dostavili policisté, kteří evakuovali přes 10 osob, byl přivolán policejní psovod se služebním psem a i pyrotechnik. Obyvatelé přilehlých domů museli opustit své domovy. Majitel vozidla sdělil na linku 158, že mu bylo vyhrožováno umístěním bomby v autě, a tak policisté nenechali nic náhodě a podnikli všechna bezpečnostní opatření. Policejní psovo se služebním psem a pyrotechnik prohledali vozidla, která se nacházela u domu. Lokalita byla bezpečnostních důvodů uzavřena téměř 3 hodiny. Ke zranění osob nedošlo a na místě byli i hasiči a zdravotníci. V rámci prohledávání vozidel nebyl nalezen žádný výbušný systém. Policie zahájila úkony trestního řízení pro podezření ze spáchání přečinu nebezpečné vyhrožování a věc dále prověřuje.